Černé díry straší náš vesmír. Temné gravitační propasti, které polikají vše na své cestě. Co byste zjistili, pokud byste se přiblížili a přešli bod, odkud není návratu? Do podsvětí pokrouceného prostoru a času? Jaká tajemství se můžeme dozvědět o vesmíru na cestě do středu obří černé díry? Prima uvádí tajemství černých děr. Představte si, že cestujete do samého středu naší galaxie. Vzdáleného 26 000 světelných roků. A odtud se podíváte na noční oblohu. Uvidíte miliony hvězd. A na obzoru bude vycházet podivná temná koule. Je to černá díra. Objekt tak hustý, že nic nemůže uniknout jeho gravitační síle. Ani světlo. Toto monstrum je 10x větší než naše slunce, ale 1 000 000x těžší. A takových je ve vesmíru více. V téměř každé velké galaxii našli astronomové důkazy o černých dírách. O hmotnostech 1 000 000, dokonce 1 000 000 000 sluncí. Jak vznikly a jak se staly tak velkými? Při hledání odpovědí začínáme spatřovat síly, které tvarovaly hvězdy, planety a dokonce i život. A teď při sledování životního cyklu černých děr vědci nacházejí vodítka k osudu, který čeká naši galaxii a vesmír jako celek. Ale jak studovat něco, co ze své podstaty uniká odhalení? Někdy nám vesmír umožňuje nahlédnout do svých nejtajemnějších dějů. 19. března 2008 přijali astronomové po celém světě upozornění z observatoře SWIFT, která krouží na oběžné dráze. Observatoř zaznamenala záblesk gamma záření, druhu světla s mimořádně velkou energií, který je značkou kataklizmatických událostí. SWIFT tuto informaci automaticky odvysílal dolů na Zem. A během několika sekund stočili robotické dalekohledy v severní a jižní Americe své objektivy k přicházejícímu světlu. Astronomové si vyvolali naměřené údaje, aby zjistili, jak jasným a silným se tento záblesk stal. Mezitím se na místo záblesku zamíří dalekohledy na obřích observatořích v Chile a v Texasu. A pomocí speciálních nástrojů rozdělí světlo do různých vlnových délek. A zjistí, z jaké vzdálenosti světlo cestovalo, než doletělo k Zemi. Zjistili, že toto světlo přišlo ze vzdálenosti 7,5 miliardy světelných roků. Proletělo polovinu viditelného vesmíru. Tom Westrand stojí v čele projektu robotického teleskopu v americké národní laboratoři v Los Alamos v Novém Mexiku. Sledoval gamma záblesky s vysokou energií po více než 10 let a nikdy nic takového neviděl. Tak, co tu máme? Tohle byl nejzářivější jev detekovaný lidstvem za celou historii. Obvykle si myslíme, že astronomické jevy jsou něco, co probíhá velmi pomalu. Ale tohle byl záblesk, který k nám cestoval 7,5 miliardy let a když přišel, byl po dobu 30 sekund překvapivě jasný. Byl dokonce podivuhodně jasný ještě několik minut poté a záření stále vykazovalo známky nasycení.
Záblesk byl tak jasný, že ho bylo možné spatřit pouhým okem. Spojením pozorování ze Země a z dalekohledů ve vesmíru astronomové určili, že záblesk tvořil úzký, ale intenzivní paprsek světla a že s největší pravděpodobností oznamoval zrod černé díry. Tento jedinečný okamžik je posledním článkem v řetězci násilných událostí, které se odehrávají v jádrech velkých hvězd, často až 10x hmotnějších než naše Slunce. Všechny hvězdy svítí, protože slučují lehké prvky, jako je vodík. V těch největších hvězdách dochází extrémním teplem ke slučování na těžší prvky, jako je například uhlík, křemík a nakonec železo. Světlo a teplo těchto nukleárních ohňů vytváří, podobně jako horký vzduch v balónu, tlak ven, který zabraňuje masivním vnějším vrstvám hvězdy, aby se zbortily dovnitř. Nakonec se palivo vyčerpá. Energie odtéká z hvězdy do prostoru. To nemůže trvat věčně. Když se palivo vyčerpá, začne se hvězda smršťovat. A když železné jádro naroste do hmotnosti 1,4 hmotností Slunce, nedokáže se udržet proti tlaku vlastní gravitace a zhroutí se. V některých případech vytvoří hmota dopadající do jádra hvězdy silnou rázovou vlnu, která se hvězdou prožene a doslova ji rozmetá. Naše galaxie je plná rozptýlených pozůstatků těchto supernov, jak je vidět na obrázcích, jako jsou tyto z Hubbleova vesmírného teleskopu. Ale co se stane se zhroucenými jádry těchto mrtvých hvězd? Když se velká hvězda hroutí do sebe, její hmotnost stačí k tomu, aby ve svém nitru slicovala každý atom do jeho vlastního jádra. Protony a elektrony se spojí v neutrony. Výsledkem je mimořádně hustý žhavý ohrek, který se nazývá neutronová hvězda. Hustota neutronové hvězdy je tak obrovská, jako kdybyste vzali horu a stlačili ji na velikost hrací kostky na Člověče nezlob se. Neutrony mohou vydržet neuvěřitelné tlaky. Ale pokud na ně dopadne dost hmoty a stlačí je pod kritickou hranici, mohou být rozdrceny v nic. Když se to stane, zrodí se černá díra. Černá díra, to je vlastně gravitace dovedená do extrému. Její hmotnost je doslova nacpaná do temné kulové plochy nazývané horizont událostí. Tato oblast je místem, odkud není návratu. Jakýkoliv plyn, hvězdy nebo planety, které do ní spadnou, zmizí navždy. Černá díra je oblast prostoru a času, která je černá a prázdná. Je černá, protože světlo z ní nemůže uniknout. Gravitace stahuje světlo zpátky. Ale je prázdná, protože objekt nebo systém, jehož zhroucením v první řadě vznikla, se zcvrknul v nic. Obvyklá představa, že černá díra se prostě skládá z velmi stlačené hmoty, je chybná. Je to prostě špatně. Černá díra mohla být vytvořena z velmi zhuštěné hmoty, ale ta hmota už je pryč, je zcela zničená, už neexistuje. A přesto za sebou zanechává mocné dědictví, svou gravitaci. Podle Alberta Einsteina není gravitace jen přitažlivá síla planet a sluncí. Je to deformace prostoru a času v okolí hmotných objektů. Vědci hovoří o deformovaném časoprostoru. Například planeta se pohybuje po oběžné dráze, protože je zachycena v pokřiveném prostoru obklopujícím hvězdu, podobně jako koule kroužící na otáčivém kole rulety. S hmotností hvězdy stlačené do jediného bodu je černá díra hlubokým otvorem v časoprostoru. Když se narodí černá díra, je energie hmoty transformována na energii zakřiveného časoprostoru.
Takže je to transformace z jedné formy energie do jiné. Ale energie stále zůstane zachována. Zůstane vám deformovaný časoprostor, který má v sobě obrovské množství energie. S touto energií může černá díra ovlivnit prostředí mnoha způsoby. Na naší planetě Zemi známe gravitaci jako sílu, která stahuje všechno dolů. Při dopadu tělesa se uvolní energie, dojde k havárii. Je slyšet rána? A třeskot. Když předmět padá směrem k černé díře, může uvolněná energie dosáhnout astronomických rozměrů. Když sledujeme, jak černé díry ovlivňují zbytek vesmíru, díváme se, co se děje v jejich okolí, co se stane, když hmota využívá tento obrovský gravitační potenciál, tuhle obrovskou gravitační jámu, kterou vytvářejí, a jak to lze využít k získání energie. Tyto energetické výtrysky jsou součástí rostoucího počtu důkazů, že černé díry, proslavené schováváním se ve tmě, mají dlouhou historii výtrysků, které pronikají napříč kosmem a formovaly vesmír, jak ho známe. Vědci tuto energii sledují jako řádku stop vedoucích blíž a blíž k temnému srdci černé díry. Astronomové kdysi viděli černé díry jako vzácné a exotické objekty ve vesmíru, kde převládají hvězdy a galaxie. Ze snímkování galaxií a černých děr zahrnujícího daleký vesmír se vytvořil radikálně nový náhled. Obří černé díry číhají v prachových pásech a vířících mračnech plynu v centru téměř každé velké galaxie. A co víc, čím větší galaxie, tím větší černá díra. To je náznak, že se museli vyvíjet společně. Každá utvářela životní příběh té druhé. Aby zjistili, jakou roli hrály černé díry ve vývoji vesmíru, snaží se astronomové tuto společnou historii modelovat na superpočítačích. Vzniká zcela nové odvětví vědy, ve kterém se pomocí superpočítačů simulují počátky kosmické historie, včetně galaxií, jako je ta naše. Tato simulace nás zavede zpět do období pouhých několika set milionů let po vzniku vesmíru. Gravitace stáhla rozsáhlé kapsy plynu do hustších center. Ta se stávala žhavějšími a žhavějšími, až se v nich zažehla první generace hvězd. Tyto hvězdy byly horké a žily jen několik milionů let. Některé vybuchly jako gigantické supernovy. Z těchto hvězd se nejspíš zrodila první generace černých děr. Kosmoložka Tiziana Di Matteo se podílí na rozsáhlém výzkumu, jehož cílem je pochopit, jaké známky zanechaly tyto rané černé díry ve vesmíru. Její počítačový program simuluje působení gravitace na plyn, formování hvězd, galaxií a černých děr. Jejím cílem je vytvořit virtuální vesmír, který se vyvíjí tak, jak se vyvíjel ten skutečný, s černými dírami a galaxiemi, které vznikají a rostou společně.
Naše mléčná dráha se nachází v klidné části vesmíru. S relativně malým počtem jiných galaxií v okolí. Přesuňte se přes kosmickou prázdnotu 50 milionů světelných let daleko a narazíte na velkou kupu galaxií v souhvězdí Panny, která obsahuje tisíce galaxií. Nedávné snímkování pomocí teleskopů ukazuje, že tato oblast je součástí větší struktury galaxií připomínající obrovskou pavoučí síť. Chce-li Tiziana, aby její virtuální vesmír vypadal takto, potřebuje v první řadě vědět, jaké kosmické podmínky dávají vzniknout černým dírám a galaxiím. Takže je to krásná úloha, protože začínáme z velmi dobře stanovených počátečních podmínek. Známe počáteční stav vesmíru a to je v astrofyzice, v kosmologii, v každém oboru fyziky velmi vzácné. Podrobnosti o tom, jak vesmír vypadal v nejranějších dobách, přišly jako na zavolanou z průkopnické observatoře nazývané VMAP. Sonda objevila v záření vzniklém krátce po velkém třesku skvrnitý vzorek. Astronomové věří, že tento obrazec je počátkem síťové struktury kub galaxií, které pozorují svými teleskopy. Toto je tedy počátek Tizianiných simulací. To ale není vše, navíc musíme používat správnou fyziku, aby se z těchto počátečních podmínek vyvinul takový vesmír, jaký pozorujeme dnes. Tiziana Di Matteo spouští simulaci svého virtuálního vesmíru. Ten pokrývá oblast ve tvaru krychle, o hraně přes 100 milionů světelných roků. Výsledkem je složitá kosmická síť, v níž na největších škálách gravitace stáhla hmotu do vláken a uzlů. V místech, kde se vlákna protínají, se galaxie a černé díry začínají objevovat nejdřív. Veškerá hmota přicházející z rozsáhlého okolí také umožní růst černé díře, protože tyto plyny proudí nejprve z velké vzdálenosti do galaxie a potom se dostávají k jejímu středu. Tím jsou centrální černé díry velmi rychle vyživované a velmi rychle rostou. V této animaci, získané z její simulace, označují kroužky vznik černých děr. Zjistila, že jak tyto černé díry získávají na hmotnosti, gravitace je táhne do nejhustších oblastí, kde několik z nich vyroste víc než ostatní. Jak to, že těch pár vyvolených tak rapidně vyrostlo? Orbitální rentgenová observatoř Chandra nedávno objevila důkazy o existenci černých děr v centrech galaxií v období raného vesmíru. Na těchto záběrech je patrný mimořádný jev. Dvojice supermasivních černých děr, které začínají cosi, o čem astronomové věří, že je tanec smrti. Ve většině případů jejich vzájemný pohyb jednoduše způsobí zachycení na vzájemné oběžné dráze. Jako u planet kolem Slunce může jejich vzájemné obíhání pokračovat miliardy let. Má-li vyrůst velká černá díra, musí se jedna z nich přiblížit k té druhé natolik, aby ji mohla spolknout. Albert Einstein ukázal, jak to dělají. Předpověděl, že když se hmotná tělesa urychlí nebo se prosmíknou kolem sebe, mohou rozvířit obvykle hladkou strukturu časoprostoru. Je to jako kámen vhozený do rybníka. Část energie toho nárazu se přemění na vlny, které se pohybují po povrchu pryč od místa nárazu. Stejně tak by gigantická kolize černých děr vyslala vlny, gravitační vlny, napříč vesmírem. Takže máte dvě tornáda zasazená do třetího většího tornáda. A ty se spolu srazí a vy chcete vědět, co se stane, když tato tornáda nejsou zvířícího se vzduchu, ale zvíření pokřiveného prostoru a času. Tato simulace ukazuje, co se stane. Jak se dvě černé díry přibližují, změní prostor v rozbouřené moře gravitačních vln.
Tyto vlny odnášejí energii obíhajících těles z oběžné dráhy. To umožňuje vzájemné přibližování černých děr a závěrečné splynutí páru. Vracíme se zpátky do poloviny stáří vesmíru, kdy všechny tyto černé díry polykaly velké množství plynu. Takže to byl čas na zábavu, svým způsobem zlatý věk pro růst většiny černých děr. Důvodem je to, že většina sloučení velkých černých děr ve vesmíru se odehrála v tomto období. Tato simulace ukazuje, jak mohla galaxie, jako je naše, vzniknout v přívalu srážek a spojování. Na začátku gravitace přitáhla skupinky hvězd a chuchvalce plynu k sobě. Nový, větší celek přitahoval další. Ve skutečnosti je vesmír posetý galaxiemi, které se trhají navzájem a srážejí se jedna s druhou. Ve zmatku každého nového sloučení je další oběť vtažena do čelistí rostoucí černé díry. A v nejhustších oblastech vesmíru dokázalo malé procento těchto monster vyrůst do velikosti a dravosti, kterou si můžeme stěží představit. A přesto, uprostřed všeho násilí je klíč k tomu, jak vznikal vesmír a jak se v něm vytvořila místa, jako je Země. Astronomové si už dlouho lámali hlavu s podstatou kvazarů, velmi intenzivních zdrojů světla přicházejícího ze vzdáleného vesmíru. Časem si je spojili s energií řinoucí se ze středu galaxií a s rostoucími černými dírami. Ale jak může něco, co nevyzařuje žádné světlo, zářit tak jasně? 2 minuty. Možnost vyřešit tuto záhadu přitáhla ke Kennedyho vesmírnému středisku NASA na Floridě DAF lidí. 80 sekund. Vše podle plánu. V této raketě se nachází sonda nové generace kosmického průzkumu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. 0. Start rakety Delta nesoucí GLAST, nový gamma teleskop na oběžnou dráhu. Observatoř GLAST, později přejmenovaná na Fermiho družici, je součástí širší snahy prozkoumat roli černých děr při utváření vesmíru. Leď, leď, leď! Ano, s Bohem! Chytíme si tě na druhé straně! Pro mě je myšlenka, že stojíme na této planetě v naší vlastní malé oblasti naší galaxie, že jsme schopni se dívat kolem sebe a dělat smysluplná měření, mít teoretické znalosti o celém vesmíru, ve kterém žijeme. Pro mě je to něco, čím se celé lidstvo může oprávněně pyšnit. Černé díry, které zajímají Steva Ritze, vědeckého pracovníka projektu, a jeho tým, patří mezi ty největší. Má se za to, že energie, kterou vyzařují, vzniká v obdobích rychlého růstu uprostřed horečného krmení galaxií. Před miliardami let, v místech, kde byla ve vesmíru nahuštěná hmota, gravitace přitáhla roje mladých galaxií k sobě. Uprostřed vyrostla velká galaxie a když s ní splývala některá další, její hmota byla vrhána do centrální černé díry. Tímto nuceným krmením mohla černá díra vyrůst až na hmotnost několika miliard sluncí.
Tento šílený růst, kterým černé díry projdou, zejména na začátku, bude vzácná událost. Ne všude ve vesmíru, obzvlášť v mladém vesmíru, budeme mít tyhle obrovské vtoky plynu, které umožní černé díře růst tak rychle. A když supermasivní černá díra roste, vylévá si vztek na okolní vesmír. Důkazy můžete vidět na těchto snímcích z teleskopu. Ukazují intenzivní výtrysk částic a energie, které pocházejí z center galaxií a často zasahují desítky tisíc světelných roků do vesmíru. Takovéto výbuchy mohou mít hluboký dopad nejen na hostitelské galaxie, ale i daleko za ně. Sondováním galaktické kupy v Perseu nalezla rentgenová observatoř Chandra obrovské horké dutiny vyhloubené v okolním plynu. Způsobil je výtrysk záření přicházející z velké centrální galaxie. Jak se dral ven, vytvořil výtrysk rázové vlny tak silné, že vytlačil obrovské objemy plynu za centrální oblast. A bez tohoto plynu se nemohou tvořit nové hvězdy. To vysvětluje, proč jsou některé z největších galaxií plné starých hvězd, které se s největší pravděpodobností narodily předtím, než jejich černé díry začaly tvořit výtrysky. Současně může výtrysk z černé díry rozsít v okolních oblastech těžké prvky, potřebné k vytvoření slunečních soustav a planet, jako je ta naše. Vidíme tyto výtrysky částic odvanuté ven z galaxie. A jsou tajemné, protože víme, když míří přibližně směrem k nám, že jsou velmi silnými zářeči vysokoenergetických paprsků gamma. Teleskop Fermi se připojil k rostoucí flotile vesmírných observatoří, schopných zkoumat vysoce energetické rentgenové paprsky a gamma záření spojené s těmito výtrysky. Je to jako vidět stopy kulek a snažit se zjistit jako kriminalista, jaká zbraň je mohla vystřelit, kde ta zbraň byla, jaké vlastnosti měl střelný prach a tak dále. Zbraní je v tomto případě tajemná vířící oblast časoprostoru, černá díra. Ale co umožňuje zbrani střílet a vytvářet výtrysk? Černá díra má také tu vlastnost, že jak se otáčí kolem své osy, jako se otáčí Země, táhne sebou prostor do vířivého pohybu jako vzduch v tornádu. Poblíž horizontu je pohyb rychlejší, dál je pomalejší. Stejně jako se vzduch v tornádu víří rychleji v blízkosti jádra než dál. V oku tohoto vesmírného tornáda vtékají do díry plyn a hvězdy v podobě rychle rotujícího disku. Tento rotační pohyb vytváří magnetické pole, které se stáčí podle víření hmoty. Tato pole svedou část vtékající hmoty pryč do páru vysokoenergetických výtrysků. Takže ji můžeme čerpat. Rotační energii černé díry příroda dokáže čerpat a množství energie, které můžeme získat, je neporovnatelně větší než všechna energie, kterou lze získat spálením veškerého jaderného paliva uvnitř hvězd. Jsou to rovnice Alberta Einsteina, které popisují zdroj této neuvěřitelné síly. Extrémní deformaci prostoru v nejbližším okolí černé díry. To, co můžeme zjistit z těchto rovnic, nekončí na horizontu událostí. Mohou nám také umožnit vstoupit v myšlenkách do oblasti uvnitř černé díry. S největší pravděpodobností nikdo přímo neuvidí, nakolik tyto rovnice platí, tak, aby o tom mohl vyprávět ostatní. Budoucí průzkumník pátrající po údajích by pokoušel osud tím, kdyby přicestoval příliš blízko. Pokud je monstrem zhroucená hvězda vážící několikrát tolik co Slunce, gravitace prudce roste.
Tah na přídi kosmické lodi je o tolik větší než na její zádi, že ji gravitace roztrhá na kusy. Je ironií, že byste jízdu do supermasivní černé díry shledali snazší. Její větší velikost znamená, že její gravitace je více rozprostřena. Kdybyste se dostali dovnitř, dorazili byste do nejextrémnějšího cíle v celém vesmíru. Andrew Hamilton, profesor astrofyziky, zkoumá, co se stane, když hmota spadne do černé díry. On a další vědci použili Einsteinovy rovnice a domnívají se, že pád do černé díry je ekvivalentní plavbě po řece s vodopádem. Vnější oblast černé díry, horizont událostí, je jako hrana kosmické propasti. Místo, kde prostor neúprosně teče směrem dovnitř. Co se tím myslí, že prostor padá nebo dělá něco jiného? Je to jen to, že když umístíte do prostoru objekty, budou se určitými způsoby pohybovat, a když umístíte objekty do blízkosti černé díry, tak tím, jak se blíží k horizontu událostí, musí nevyhnutelně zrychlovat k rychlosti světla, aby zůstali v klidu. Jinak spadnou pod horizont. Pokud černá díra rotuje, je centrální oblast ohraničena tím, co je známé jako vnitřní horizont. V případě definovaném pouze Einsteinovými rovnicemi, může objekt pod horizontem obíhat tak rychle, až je vyhozen ven. Pokud uvnitř černé díry není nic až na samotnou časoprostorovou strukturu, není s ničím v rozporu, když prostor padá dovnitř, obrací se a vrací zpět. Protože prostor není totéž co hmota, takže není žádný problém s tím, že se pohybuje skrz sebe sama. Bylo by to jako řeka padající vodopádem na skály dole a pak tekoucí zpátky nahoru. V podivném světě obecné relativity spadnete do oblasti černé díry, kde prostor padá rychleji než světlo, a pak se prostor otočí a tlačí vás směrem ven rychlostí větší než světlo. Představte si let vesmírné lodi do této na hlavu postavené říše. Pokud přežijete pád k horizontu událostí, při průletu jím vás to zrychlí. Půjdete s proudem. Dosáhnete na horizontu rychlosti světla, můžete stále vidět věci z vnějšího světa, i když jste uvnitř horizontu, ale lidé vás nemohou vidět, protože prostor padá rychleji než světlo. Aby porozuměl chaotické oblasti uvnitř, použil Hamilton Einsteinovy rovnice v projektu pro vizualizaci vnitřní anatomie černé díry. Tak blízko se můžete dostat jen na lodi poháněné čistou matematikou. Po průchodu horizontem událostí se přibližujeme k centrální zóně. Jak se točíme kolem, jsme vymrštěni ven kosmickým tunelem, známým jako červí díra. Na jeho konci projdeme něčím, co je známé jako bílá díra. Jako postavy ve sci-fi příběhu vstoupíme do jiného času nebo místa, možná dokonce do jiného vesmíru. Tento podivný průchod je výtvorem teorie. Ve skutečnosti by se uprostřed všech turbulencí nemohl sformovat.
Jakmile dovnitř padá jakákoliv skutečná hmota, bude se hmota padající dovnitř srážet s hmotou, která se vrací. Je to turbulentní, chaotický vír hluboko uvnitř černé díry. Ve vodopádu je kolizní zónou místo, kde voda dopadá na skály a odráží se a odtéká pryč. Tady vzniká turbulence a veškerý řád mizí. V černé díře je kolizní zónou vnitřní horizont, kde vířící hmota obklopuje centrální jádro. To je pro loď konec cesty. Okamžitě se vypaří. Hlavní charakteristikou oblasti v blízkosti vnitřního horizontu je to, že proudy energie procházejí jeden druhým a procházejí sebou velmi rychle. Tohle protiproudění hmoty začne růst až do okamžiku, kdy začne samo sebe gravitačně ovlivňovat. A tahle gravitace požene proudy proti sobě ještě rychleji. V tomto mírném světě, který známe, se energie uvolněná gravitací rychle rozptýlí. Cokoliv dopadne dolů, se usadí do stavu klidu. Uvnitř černé díry se energie nerozptýlí. Namísto toho se hromadí. Zvedá se na extrémní úroveň známou jako Planckova hustota. Chcete-li pochopit, co to je? Představte si, že vezmete všechnu hmotu, kterou můžete vidět našimi teleskopy. Všechny biliony a biliony hvězd, které tvoří všechny galaxie ve vesmíru. A zmáčknete je do kuličky. Ne, nepřestávejte, pokračujte a slisujte ji na velikost menší než je atom. To je Planckova hustota. To je ta hustota, která vzniká uvnitř černé díry. Je to to nejextrémnější místo v našem vesmíru, po velkém třesku. V tomto stavu teplota stoupá na bilion násobky teploty ve středu našeho Slunce. Bylo by obtížné si představit, jak zhoubný dopad by mělo uvolnění této energie. Naštěstí ji extrémní gravitace drží pevně uvnitř horizontu událostí v černé díře. Navzdory bouřlivému zmatku uvnitř je supermasivní černá díra v naší galaxii považována za relativně klidnou. Je už v důchodu? Nebo se energie prostoru vířícího těsně u horizontu událostí může nějak uvolnit? Astronomové věří, že nás čekají bouřlivé časy. Galaxie v Andromédě se nachází 2,5 milionu světelných roků od naší Mléčné dráhy. Vědci vypočítali, že se k nám řítí rychlostí přes 300 000 km za hodinu. Bude trvat přibližně 5 miliard let, než se k nám dostane. Tou dobou už bude Slunce zažívat svůj soumrak. Nadme se na enormní velikost a sežehne Zemi. Ale mnohem větší galaktická katastrofa se teprve začne odvíjet. Simulace srážky galaxie v Andromedě a Mléčné dráhy ukazuje pravděpodobný sled událostí. Nejprve projdou těsně kolem sebe. Jejich vzájemné gravitační působení je obě roztrhá. Vědci říkají, že je 50% šance, že naše sluneční soustava bude vymrštěna na vzdálený okraj tohoto víru.
čelistí rostoucí černé díry. A v nejhustších oblastech vesmíru dokázalo malé procento těchto monster vyrůst do velikosti a dravosti, kterou si můžeme stěží představit. A přesto uprostřed všeho násilí je klíč k tomu, jak vznikal vesmír a jak se v něm vytvořila místa, jako je Země. Astronomové si už dlouho lámali hlavu s podstatou kvazarů, velmi intenzivních zdrojů světla přicházejícího ze vzdáleného vesmíru. Časem si je spojili s energií řinoucí se ze středu galaxií a s rostoucími černými dírami. Ale jak může něco, co nevyzařuje žádné světlo, zářit tak jasně? 2 minuty. Možnost vyřešit tuto záhadu přitáhla ke Kennedyho vesmírnému středisku NASA na Floridě DAF lidí. 80 sekund. Vše podle plánu. V této raketě se nachází sonda nové generace kosmického průzkumu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. 0. Start rakety Delta nesoucí GLAST, nový gamma teleskop na oběžnou dráhu. Observatoř GLAST, později přejmenovaná na Fermiho družici, je součástí širší snahy prozkoumat roli černých děr při utváření vesmíru. Leď, leď, leď! Ano, s Bohem! Chytíme si tě na druhé straně. Pro mě je myšlenka, že stojíme na této planetě v naší vlastní malé oblasti naší galaxie, že jsme schopni se dívat kolem sebe a dělat smysluplná měření, mít teoretické znalosti o celém vesmíru, ve kterém žijeme. Pro mě je to něco, čím se celé lidstvo může oprávněně pyšnit. Černé díry, které zajímají Steva Ritze, vědeckého pracovníka projektu, a jeho tým, patří mezi ty největší. Má se za to, že energie, kterou vyzařují, vzniká v obdobích rychlého růstu uprostřed horečného krmení galaxií. Pozorují svými teleskopy. Toto je tedy počátek Ticianiných simulací. To ale není vše, navíc musíme používat správnou fyziku, aby se z těchto počátečních podmínek vyvinul takový vesmír, jaký pozorujeme dnes. Tiziana Di Matteo spouští simulaci svého virtuálního vesmíru. Ten pokrývá oblast ve tvaru krychle, o hraně přes 100 milionů světelných roků. Výsledkem je složitá kosmická síť, v níž na největších škálách gravitace stáhla hmotu do vláken a uzlů. V místech, kde se vlákna protínají, se galaxie a černé díry začínají objevovat nejdřív. Veškerá hmota přicházející z rozsáhlého okolí také umožní růst černé díře, protože tyto plyny proudí nejprve z velké vzdálenosti do galaxie a potom se dostávají k jejímu středu. Tím jsou centrální černé díry velmi rychle vyživované a velmi rychle rostou. V této animaci, získané z její simulace, označují kroužky vznik černých děr. Zjistila, že jak tyto černé díry získávají na hmotnosti, gravitace je táhne do nejhustších oblastí, kde několik z nich vyroste víc než ostatní. Jak to, že těch pár vyvolených tak rapidně vyrostlo? Orbitální rentgenová observatoř Chandra nedávno objevila důkazy o existenci černých děr v centrech galaxií v období raného vesmíru. Na těchto záběrech je patrný mimořádný jev. Dvojice supermasivních černých děr, k
které začínají cosi, o čem astronomové věří, že je tanec smrti. Ve většině případů jejich vzájemný pohyb jednoduše způsobí zachycení na vzájemné oběžné dráze. Jako u planet kolem Slunce může jejich vzájemné obíhání pokračovat miliardy let. Má-li vyrůst velká černá díra, musí se jedna z nich přiblížit k té druhé natolik, aby ji mohla spolknout. Albert Einstein ukázal, jak to dělají. Předpověděl, že když se hmotná tělesa urychlí nebo se prosmíknou kolem sebe, mohou rozvířit obvykle hladkou strukturu časoprostoru. Je to jako kámen vhozený do rybníka. Část energie toho nárazu se přemění na vlny, které se pohybují po povrchu pryč od místa nárazu. Transformace z jedné formy energie do jiné. Ale energie stále zůstane zachována. Zůstane vám deformovaný časoprostor, který má v sobě obrovské množství energie. S touto energií může černá díra ovlivnit prostředí mnoha způsoby. Na naší planetě Zemi známe gravitaci jako sílu, která stahuje všechno dolů. Při dopadu tělesa se uvolní energie, dojde k havárii. Je slyšet rána? A třeskot.
Když předmět padá směrem k černé díře, může uvolněná energie dosáhnout astronomických rozměrů. Když sledujeme, jak černé díry ovlivňují zbytek vesmíru, díváme se, co se děje v jejich okolí, co se stane, když hmota využívá tento obrovský gravitační potenciál, tuhle obrovskou gravitační jámu, kterou vytvářejí, a jak to lze využít k získání energie. Tyto energetické výtrysky jsou součástí rostoucího počtu důkazů, že černé díry, proslavené schováváním se ve tmě, mají dlouhou historii výtrysků, které pronikají napříč kosmem a formovaly vesmír, jak ho známe. Vědci tuto energii sledují jako řádku stop vedoucích blíž a blíž k temnému srdci černé díry. Astronomové kdysi viděli černé díry jako vzácné a exotické objekty ve vesmíru, kde převládají hvězdy a galaxie. Ze snímkování galaxií a černých děr zahrnujícího daleký vesmír se vytvořil radikálně nový náhled. Obří černé díry číhají v prachových pásech a vířících mračnech plynu v centru téměř každé velké galaxie. A co víc, čím větší galaxie, tím větší černá díra. To je náznak, že se museli vyvíjet společně. Každá utvářela životní příběh té druhé. Váží se a odtéká pryč. Tady vzniká turbulence. A veškerý řád mizí. V černé díře je kolizní zónou vnitřní horizont, kde vířící hmota obklopuje centrální jádro. To je pro loď konec cesty. Okamžitě se vypaří. Hlavní charakteristikou oblasti v blízkosti vnitřního horizontu je to, že proudy energie procházejí jeden druhým a procházejí sebou velmi rychle. Tohle protiproudění hmoty začne růst až do okamžiku, kdy začne samo sebe gravitačně ovlivňovat. A tahle gravitace požene proudy proti sobě ještě rychleji. V tomto mírném světě, který známe, se energie uvolněná gravitací rychle rozptýlí. Cokoliv dopadne dolů, se usadí do stavu klidu. Uvnitř černé díry se energie nerozptýlí. Namísto toho se hromadí, zvedá se na extrémní úroveň známou jako Planckova hustota. Chcete-li pochopit, co to je? Představte si, že vezmete všechnu hmotu, kterou můžete vidět našimi teleskopy. Všechny biliony a biliony hvězd, které tvoří všechny galaxie ve vesmíru. A zmáčknete je do kuličky. Ne, nepřestávejte, pokračujte a slisujte ji na velikost menší než je atom. To je Planckova hustota. To je ta hustota, která vzniká uvnitř černé díry. Je to nejextrémnější místo v našem vesmíru, po velkém třesku. V tomto stavu teplota stoupá na bilion násobky teploty ve středu našeho Slunce. Bylo by obtížné si představit, jak zhoubný dopad by mělo uvolnění této energie. Naštěstí ji extrémní gravitace drží pevně uvnitř horizontu událostí v černé díře. Navzdory bouřlivému zmatku uvnitř je supermasivní černá díra v naší galaxii považována za relativně klidnou. Je už v důchodu? Nebo se energie prostoru vířícího těsně u horizontu událostí může nějak uvolnit?
a s energií řinoucí se ze středu galaxií a s rostoucími černými dírami. Ale jak může něco, co nevyzařuje žádné světlo, zářit tak jasně? 2 minuty. Možnost vyřešit tuto záhadu přitáhla ke Kennedyho vesmírnému středisku NASA na Floridě DAF lidí. 80 sekund. Vše podle plánu. V této raketě se nachází sonda nové generace kosmického průzkumu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Start. 0. Start rakety Delta nesoucí GLAST, nový gamma teleskop na oběžnou dráhu. Observatoř GLAST, později přejmenovaná na Fermiho družici, je součástí širší snahy prozkoumat roli černých děr při utváření vesmíru. Leď, leď, leď! Ano, s Bohem! Chytíme si tě na druhé straně. Pro mě je myšlenka, že stojíme na této planetě v naší vlastní malé oblasti naší galaxie, že jsme schopni se dívat kolem sebe a dělat smysluplná měření, mít teoretické znalosti o celém vesmíru, ve kterém žijeme. Pro mě je to něco, čím se celé lidstvo může oprávněně pyšnit. Černé díry, které zajímají Steva Ritze, vědeckého pracovníka projektu, a jeho tým, patří mezi ty největší. Má se za to, že energie, kterou vyzařují, vzniká v obdobích rychlého růstu uprostřed horečného krmení galaxií. Před miliardami let, v místech, kde byla ve vesmíru nahuštěná hmota, gravitace přitáhla roje mladých galaxií k sobě. Uprostřed vyrostla velká galaxie a když s ní splývala některá další, její hmota byla vrhána do centrální černé díry. Tímto nuceným krmením mohla černá díra vyrůst až na hmotnost několika miliard sluncí. Tento šílený růst, kterým černé díry projdou, zejména na začátku, bude vzácná událost. Ne všude ve vesmíru, obzvlášť v mladém vesmíru, budeme mít tyhle obrovské vtoky plynu, které umožní černé díře růst tak rychle. Neuvidí, nakolik tyto rovnice platí, tak, aby o tom mohl vyprávět ostatním. Budoucí průzkumník pátrající po údajích by pokoušel osud tím, kdyby přicestoval příliš blízko. Pokud je monstrem zhroucená hvězda vážící několikrát tolik co slunce, gravitace prudce roste. Tah na přídi kosmické lodi je o tolik větší než na její zádi, že její gravitace roztrhá na kusy. Je ironií, že byste jízdu do supermasivní černé díry shledali snazší. Její větší velikost znamená, že její gravitace je více rozprostřena. Kdybyste se dostali dovnitř, dorazili byste do nejextrémnějšího cíle v celém vesmíru. Andrew Hamilton, profesor astrofyziky, zkoumá, co se stane, když hmota spadne do černé díry. On a další vědci použili Einsteinovy rovnice a domnívají se, že pád do černé díry je ekvivalentní plavbě po řece s vodopádem. Vnější oblast černé díry, horizont událostí, je jako hrana kosmické propasti. Místo, kde prostor neúprosně teče směrem dovnitř.
Co se tím myslí, že prostor padá nebo dělá něco jiného? Je to jen to, že když umístíte do prostoru objekty, budou se určitými způsoby pohybovat, a když umístíte objekty do blízkosti černé díry, tak tím, jak se blíží k horizontu událostí, musí nevyhnutelně zrychlovat k rychlosti světla, aby zůstali v klidu. Jinak spadnou pod horizont. Pokud černá díra rotuje, je centrální oblast ohraničena tím, co je známé jako vnitřní horizont. V případě definovaném pouze Einsteinovými rovnicemi, může objekt pod horizontem obíhat tak rychle, až je vyhozen ven. Pokud uvnitř černé díry není nic až na samotnou časoprostorovou strukturu, není s ničím v rozporu, když prostor padá dovnitř, obrací se a vrací zpět, protože bude trvat přibližně 5 miliard let, než se k nám dostane. Tou dobou už bude Slunce zažívat svůj soumrak. Nadme se na enormní velikost a sežehne Zemi. Ale mnohem větší galaktická katastrofa se teprve začne odvíjet. Simulace srážky galaxie v Andromedě a Mléčné dráhy ukazuje pravděpodobný sled událostí. Nejprve projdou těsně kolem sebe. Jejich vzájemné gravitační působení je obě roztrhá. Vědci říkají, že je 50% šance, že naše sluneční soustava bude vymrštěna na vzdálený okraj tohoto víru. Do jediného bodu je černá díra hlubokým otvorem v časoprostoru. Když se narodí černá díra, je energie hmoty transformována na energii zakřiveného časoprostoru. Takže je to transformace z jedné formy energie do jiné. Ale energie stále zůstane zachována. Zůstane vám deformovaný časoprostor, který má v sobě obrovské množství energie. S touto energií může černá díra ovlivnit prostředí mnoha způsoby. Na naší planetě Zemi známe gravitaci jako sílu, která stahuje všechno dolů. Při dopadu tělesa se uvolní energie, dojde k havárii.
Je slyšet rána? A třeskot. Když předmět padá směrem k černé díře, může uvolněná energie dosáhnout astronomických rozměrů. Když sledujeme, jak černé díry ovlivňují zbytek vesmíru, díváme se, co se děje v jejich okolí, co se stane, když hmota využívá tento obrovský gravitační potenciál, tuhle obrovskou gravitační jámu, kterou vytvářejí, a jak to lze využít k získání energie. Tyto energetické výtrysky jsou součástí rostoucího počtu důkazů, že černé díry, proslavené schováváním se ve tmě, mají dlouhou historii výtrysků, které pronikají napříč kosmem a formovaly vesmír, jak ho známe. Vědci tuto energii sledují jako řádku stop vedoucích blíž a blíž k temnému srdci černé díry. Astronomové kdysi viděli černé díry jako vzácné a exotické objekty ve vesmíru, kde převládají hvězdy a galaxie. Ze snímkování galaxií a černých děr zahrnujícího daleký vesmír se vytvořil radikálně nový náhled. Obří černé díry číhají v prachových pásech a vířících mračnech plynu. Teleskop Fermi se připojil k rostoucí flotile vesmírných observatoří, schopných zkoumat vysoce energetické rentgenové paprsky a gamazáření spojené s těmito výtrysky. Je to jako vidět stopy kulek a snažit se zjistit jako kriminalista, jaká zbraň je mohla vystřelit, kde ta zbraň byla, jaké vlastnosti měl střelný prach a tak dále. Zbraní je v tomto případě tajemná vířící oblast časoprostoru, černá díra. Ale co umožňuje zbrani střílet a vytvářet výtrysk? Černá díra má také tu vlastnost, že jak se otáčí kolem své osy, jako se otáčí Země, táhne sebou prostor do vířivého pohybu jako vzduch v tornádu. Poblíž horizontu je pohyb rychlejší, dál je pomalejší, stejně jako se vzduch v tornádu víří rychleji v blízkosti jádra než dál. V oku tohoto vesmírného tornáda vtékají do díry plyn a hvězdy v podobě rychle rotujícího disku. Tento rotační pohyb vytváří magnetické pole, které se stáčí podle víření hmoty. Tato pole svedou část vtékající hmoty pryč do páru vysokoenergetických výtrysků. Takže ji můžeme čerpat. Rotační energii černé díry příroda dokáže čerpat. A množství energie, které můžeme získat, je neporovnatelně větší než všechna energie, kterou lze získat spálením veškerého jaderného paliva uvnitř hvězd. Jsou to rovnice Alberta Einsteina, které popisují zdroj této neuvěřitelné síly. Extrémní deformaci prostoru v nejbližším okolí černé díry. To, co můžeme zjistit z těchto rovnic, nekončí na horizontu událostí. Mohou nám také umožnit vstoupit v myšlenkách do oblasti uvnitř černé díry. S největší pravděpodobností nikdo přímo neuvidí, nakolik tyto rovnice platí, tak, aby o tom mohl vyprávět ostatním. Budoucí průzkumník pátrající po údajích by pokoušel osud tím, kdyby přicestoval příliš blízko. Pokud je monstrem zhroucená hvězda vážící několikrát tolik co Slunce, gravitace prudce roste. Tah na přídi kosmické lodi je o tolik větší než na její zádi, že její gravitace roztrhá na kusy. Jak
Je ironií, že byste jízdu odvysílal dolů na zem. A během několika sekund stočili robotické dalekohledy v severní a jižní Americe své objektivy k přicházejícímu světlu. Astronomové si vyvolali naměřené údaje, aby zjistili, jak jasným a silným se tento záblesk stal. Mezitím se na místo záblesku zamíří dalekohledy na obřích observatořích v Chile a v Texasu. A pomocí speciálních nástrojů rozdělí světlo do různých vlnových délek. A zjistí, z jaké vzdálenosti světlo cestovalo, než doletělo k Zemi. Zjistili, že toto světlo přišlo ze vzdálenosti 7,5 miliardy světelných roků. Proletělo polovinu viditelného vesmíru. Tom Westrand stojí v čele projektu robotického teleskopu v americké národní laboratoři v Los Alamos v Novém Mexiku. Sledoval gamma záblesky s vysokou energií po více než 10 let a nikdy nic takového neviděl. Tak, co tu máme? Tohle byl nejzářivější jev detekovaný lidstvem za celou historii. Obvykle si myslíme, že astronomické jevy jsou něco, co probíhá velmi pomalu. Ale tohle byl záblesk, který k nám cestoval 7,5 miliardy let a když přišel, byl po dobu 30 sekund překvapivě jasný. Byl dokonce podivuhodně jasný ještě několik minut poté a záření stále vykazovalo známky nasycení. Záblesk byl tak jasný, že ho bylo možné spatřit pouhým okem. Spojením pozorování ze Země a z dalekohledů ve vesmíru astronomové určili, že záblesk tvořil úzký, ale intenzivní paprsek světla a že s největší pravděpodobností oznamoval zrod černé díry. Tento jedinečný okamžik je posledním článkem v řetězci násilných událostí, které se odehrávají v jádrech velkých hvězd, často až 10x hmotnějších než naše Slunce. Všechny hvězdy svítí, protože slučují lehké prvky, jako je vodík. V těch největších hvězdách dochází extrémním teplem ke slučování na těžší prvky, jako je například uhlík, křemík a nakonec železo. Světlo a teplo těchto nukleárních ohňů vytváří, podobně jako horký vzduch v balónu, tlak ven, který zabraňuje masivním vnějším vrstvám hvězdy, aby se zbortily dovnitř. Nakonec se palivo vyčerpá. Energie